Hola, hej. No? Hola, hej. Pára. Mina. Co je, vole? Oh shit. Doprava tady! Chci si říkat, co řveš, ty vole. Tady. Raf je mrtvej? Ne. Kámo, já jsem běžel tou dlouhou chodbou, najednou se zastavil tam pod jednou lampou, vole, čumí na mě. Rafi? Haló? Ja. Je tu šourek? Je tu šourek? Bacha. Ne, Matěj? Ano. Jdeme! Hej! Hajko! Ty debile, ty jsi to na mě nalákal. Piču. Jo, vole, co na mě naběhlo jako vodu. Dobrý, tady. Tady jsme v pohodě, vole. Jo? Tady jsme! Tady. Balón.